Já jsem arcikretén z Kreténova. Píší mě, milady, vole. Už bys konečně mohl změnit content a začít denně 5 hodin reagovat na YouTube videa. Slyšela jsem, že je to velmi populární KEKV. Ano, je to moje dlouhá cesta k Fortnite slávě, mám to v plánu samozřejmě. A budeme začínat ordinovat 5x denně odpolední Minecraft, 4x týdně Fortnite session, 12x za večer reakce na YouTubeový content. A ideálně aspoň jednou týdně vytvořit nějaký drama. Hele, ale vy to vyloženě vyžadujete. A teďka píšete, co říkáte na Opatův návrat? Co říkáš na Opatův návrat? Dala bych si pizzu. Abych si dal taky pizzu. Ale my nemáme moc jako dobrých pizzérek, úplně Štěpánko, nebudu ti lhát. Máme Havaj na půl. Jo, to byla poslední věc, kterou budeme kdy dělat na půl. Havaj. A objednám k tomu 10 gambáče třeba, ne? Ať to máme čím zapít. No, takže já si budu muset vyřešit opravu počítače. To tak vypadá. Ty! Vlastně měl jste udělat už dávno, když se mi netočil ten jeden větrák. Ty dva se zbytečně pak opotřebovávají víc. Mně byl problém se zdrojem, že tam bylo dost prachu. Hele, podle mě to prachem teďka není, protože já jsem ho tak 3 týdny měsíc zpátky čistil celý. Fakt po dlouhé době. A všechny problémy ustály v moment, kdy jsem ho vyčistil, protože už začínal být lasitej, tak jsem ho fakt celý vyčistil. Běhal jsem tady, vole, a čistil jsem to takovýma těma, vole, na čištění uší. Víš co, z těch větráčků, vole, dělal jsem to asi 3 hodiny, takže... Proč mi píše banka? Jak nemám peníze? Co to je za hajza? Spotify? Jo, Štěpánku, jak to víš? Psalo mi Spotify, počkej, nebo psali mi z banky. Dobrý den, při platbě kartou v obchodě Spotify jste překročili limit pro platby na internetu. Vůbec nevím, co tím chtějí říct teda. Nějaký nesmysl, tomu já nevěřím. Já nevím, co tam mám hrát. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Něco zkusíme, jo? Proč se mě ptáte na to, co říkám na to, že někdo dostal unban? Tak dostal unban, tak asi není zavarovaný, že jo? Já nevím, co bych vám na to řekl, jako. A dobře pro něj, pokud mu to vydrží, samozřejmě. Jestli mu to reálně vydrží, to je druhá věc. My, co jsme viděli teďka nedávný chatlogy, jeho z ingameu, tak se úplně nedá říct, že by byl reformed. Na základě teda jako dost hustýho rasisticky založeného vyjadřování a hanění druhých soloků. Ale jinak jako mě je to v podstatě jedno, že jo, mě se to netýká. Takže nevím, co čekáte, že vám na to řeknu. Můžeš poděkovat Opatovi za to, že máš 1000 lidí na streamu. What? A děkuju. Myslím si, že teď se mi bude žít daleko snadněji, protože mi právě zmizelo 40 IQ, takže ten život je zase o něco jednodušší v mý hlavě. Ty vole, já jsem dneska tak vyfluslý. Pamatujete si, jak jsem vám pár dní zpátky říkal, že jsem vstal a připadám si takový malátný a všechno mě bolí a nic se mi nechce, tak dneska mám úplně to stejný. Úplně to stejný. A vzhledem k tomu, že dneska nebo zítra je úplně, tak doufám, že se nebudu měnit ve vlkodlaka nebo něco takovýho, protože to docela sere, vole. Jsem si vzal za čaj. Hele, ceylonský s medem? Ne. Nějaký s medem? Určitě mléčný čaj s medem jsem si vzal. To je tím, že nemáš pivo? Ty vole, zítra se těším, kámo. Já ho mám vystavený v té lednici, já ti přísahám bohu, já ho tam mám vystavený jako motivační pivo. A zítra, jak odbude půlnoc, tak ho okamžitě načínám. Tvoje hudební kariéra se čím dál tím víc rozvíjí. Líbilo se? Hele, tentokrát jsem s tím neměl absolutně nic společného. Celý to video udělal solo Breaksy. Úplně solo. A já jsem se rozvěděl až o finálním počinu. Ale jo, jako... Bylo to od něj milé, že se rozhodl pokračovat v naší hudební kariéře. Čím je řeč? O té nové písničce, kterou jsme nahodili. Máme novou hitovku. Jsi neslyšel náš nový single na YouTube kanále, kamaráde? Tak to je obrovská chyba, ale...
docela nás zloví, ta Brandina, vole. Brandino! OK, nice. Já už jsem nemohl přestat kástit to kvěčko, bohužel. Ale důležitý je, že to máme. OK, a počkej. Dustblade. Respekt. Ahoj, Péto, ex na pilo. OK, easy club. Ho, tutoriálek. Okej, to už by nešlo. Ne! What the fuck? Ojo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 j
Au, to taky asi štíplo. Použiješ Q hned a E, tak zrušíš animaci a vykástíš ho na původním místě, je to celkem fun. OK, vyzkoušíme, to jsem ani nevěděl. Já umím jenom E flash a tady tyhle ty věci, ale už neumím ten zbytek. Umře, ne? Tak ne. Easy. Trošku zabolela to kvéčko, evidentně. Mít kolektor, tak to bude ještě lepší. A ten už máme právě teď. Bum. A jako správný odstřelovač musíš chodit kamuflován, schován, čekat na ty příležitosti. Ideálně z jungle. Safrlote. Ani nevím, čím nám to vyhrál, ale je to docela otravné. Tak nic. OK, nice. Jediná ta Sivir mě fakt sere, protože má ten spell shield, ty vole, a ještě split pushuje sidelinku. Ahoj, vítej v supertaním klubníku Xnapiho. Shit. Ale já jsem měl flashovat už toho Nunuho a byl bych cajk. Tohle to jsem posral, ale nevadí, nevadí. Kolik tě stály Zui custom alerty? Se neříká takový věci. Já jsem se všema tak dobrý kamarád, že mám všechno zadarmo. Dobrý večer, Kiji. Já to nemůžu prosím, zastavit ten cast, come on. Hlavně zabije ten Ignite. Hej. No, jako do Sivir nám to moc nejde, hoši. Do Sivir to moc nepůjde prostě. Tam brák, oni ho berou. Oni jsou tryhardi, oni to berou určitě. Wise. Čem jsem stál, vole? Na co jsem zemřel? Na Brenda?
jsem taky trottl, že jo, já jsem to mohl flashnout a jsem hlupák. Nechápu, proč by se někdo dobrovolně vracel. Seš divný. Nestínu je vyzbírat. GG. Nevadí, nevadí. To byla docela pěkná hra, hele. Šmore, jaký máš názor na opat Unban? Jaký máš názor... Kucí, prosím vás. Show.